Ahoj, já vás chci pozvat na speciální akci setkání členů do Centra radostí. Příští sobotu v 9.10. v 9.30 a bude to téma nekamarád cholesterol. Věděli jste, že za zvýšenou hladinu cholesterolu nemusí být vždycky tou příčinou jenom to, že si v jídelníčku přijímám hodně tuků. Dokonce, že můžu opravdu cholesterol ovlivnit, i když ho mám geneticky. Takže jak to vlastně s tím cholesterolem je, se dozvíte na semináři. Dále se budeme věnovat hydrataci a jak ji podpořit. Ochutnáte spoustu produktů pro podporu právě cholesterolu a taky té hydratace. A dokonce si v praxi ukážeme proteinové kuličky, jak je ještě neznáte. Takže spousta zajímavých věcí, hlavně výsledky našich klientů, kteří dokázali snížit cholesterol. No a skvělá atmosféra, zakončíme to k takovým menším koncertem našeho spokojeného klienta, který má skvělé výsledky, ale hlavně umí hrát na nástroj, jmenuje se ukulele. Takže Zdenda nám zahraje a možná si i zaspíváme, takže se moc těším, že se uvolníme. Registrujte se formulářem a pokud to třeba nezvládnete, formulář nenajdete, stačí do Centra radostí napsat e-mail nebo u svého kouče. Hlavně se moc těšíme na vás. Takže příští sobotu, ahoj. Ty jsi slyšela kuličky, že počkej. Chceš kuličku? Chceš kuličku? No to mají rádi nejmenší, že? Je dobrá? Je dobrá? Ňom. Tak přijďte i děti.